Dostředu, dostředu, Adame, musíte zbíhat. Dopředu pojď, Tome, dopředu, do té mezery pojď, do díry pojď. Dobře, ještě pojď. Dělej to! Dobře. Adame, tady jsi sám, tady nehraješ. Musíš se zapojit do té hry. Kluci, proti balonu, Tome. Pohodě. Pojď, vlítni tam. Pojď. Vlítni tam. Ale neboj se toho. Otočíme se. Pojď dozadu. Dološ. Jeden, jeden. Dej! Čulo hned! Jo, pěkný, nevadí kluci. Tome, po zemi to hrej, po zemi. Rohy máme, rohy, pojď Tome, pozerej to. Dej tam pět, počkej chvíli. Počkej chvíli. No a pojď. Teď. Dostředu zbíhej, dostředu šťovat. Do středu zbíhej. Stáhnem, stáhnem to. Pojď, Čovi. Nevadí, dobrý. Šáhni si na balón. Pomalu, pomalu na něho. Pojď, doraz ho. Pojď, pojď, Adame. Dobře, ven balón, rozehrej to. Chceme balón, pojď, pojď, pojď si. Napálit spíš na bránu a co bude tam zpět. Jsi schovaný, Aďo, všichni jste schovaní, tak poté do středu si zběhnou. Dopředu, poté dopředu. Zbíhám, zbíhám, kvůli. No, Petři. Jo. Ne, teď vajíte. Jedna,
Hrej, Tome, hrejte, hrejte, pojď, podívej. Pojď s ním, Aďo, pojď. Cílej! Dobře, rohy. Dobře, jo! Cůlna, vole. Kluci, já bojujem, bojujem! Jo, tam, vole, že to tam popne a Cůlna si zběhne a to myslí. Jeden, jeden, jeden! Pojď, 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 Tomo! Tomo! Ještě pojď! Tomi, zaber! Zadare, zadare! Kubí! Hošťový, pojď ještě, do balonu, do balonu! Auty! Každý má chlapa. Tam je venku. A tam je jsi na střed. Uvolíš křídlo. A pojď do lajny. A už bude. Pojď, pojď, nevadí. Ještě pojď, pojď, pojď. Neschovávej se, Kudo, neschovávej se, chci hrát. Kudový, pojď si pro balon, Kudový, neschovávej se. Pěkně, Kudový! Pauli! Výborně, výborně. Vem si balón. Šťový, pojď hrát, Šťovíku, pojď hrát. Pojď tam, pojď, Šťový, pojď. Nevadí, nevadí, dobrý to bylo. Ještě rovinu. Kubáte, to je! Výborně. Dominik po zemi. Pojď, Domino, pojď. Kuzo, Domi! Zelená má, zelená má. Tome, cukni kousek. Pojď do té lajny a zpěvni tam, do toho středu. Před bránu, Tome, pojď, ruky dej kou. Pojď, Tome, pojď si provalo. Tome, jdi, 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 jdi. Pojď. Pojď, pojď, od suda jde. Střílej, střílej. Pěkná střela. Ale vám výborně. A už děláme už. Pojď, ale. Ještě jeden rád. Pojď, pojď, pojď. Dobře, zkusil s levou, dobrý. Pojď, pojď, plať se, plať se. Pojď, pojď, pojď. Pojď, pojď, pojď.